nesmí valit přesto, jo? A teď musíte stále udržet sval vlevo. Oh. Musí být stále pomůcky nad sval vlevo, jo? Jo, já vím, no. Jen mě přesně. A teď to musí být pravidelný, tím jak vám přidá, nebo zkrátí, přeskočí si. Aha. No, tak ještě jednou. A teď udržte úplně pravidelný cval, úplně pravidelný cval. Nevalit, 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 nevalit. No. A brr.